Nemačkej! Aspoň nemačkej. To je ten koš na trávu. No jo, tak víš, že abych nepřišel zkrátka, viď? No. No, tak to chce jít dolů. Vyndat, myslím. Já jsem čistý, to je dobrý. Počkej. To vám moc neklám. Ty obrázky to srovný. Ale já nedělám obrázky. Ty by si měl mít správně blondětý vlasy. Já se obarvím. To jsem chtěl dělat. Kdo mi to říkal? Melír? Pak by se v tobě hodilo. Povídej. To pak Ta já se značka. rozleknu. Protože bych byl blonďák na prodej. A první lekce zdarma. No víš, vždycky blondýnka. Co je ty vole makrany? Co má na prodej? Já nemám rád těch chomutů.